Na prvním místě a sportovní hvězdou Mladoboleslavského deníku za rok 2011, tudíž tím nejpopulárnějším sportovcem, tudíž tím nejoblíbenějším sportovcem, tudíž prostě ten nej, Marek Kulič. Kapitán mladoboleslavských fotbalistů, střelec k pohledání, fotbalista bohem obdarovaný fotbalovým talentem, dobrou náladou, velkou pohodou v šatně, no prostě vším, co by každý správný fotbalový trenér chtěl mít v týmu. To všechno sedí jako vizitka a charakteristika na Marka Kuliče. Marku, to ani není překvapení, že vás lidi mají rádi. Dobrý večer. Oblíbený je od malička, takže si myslím, že to je úplně pohodě. Lidi mě měli rádi. Kdy jste začal zjišťovat, že vás lidi mají rádi? Jsem se narodil. Hnedka. Maminka, tatínek. Začalo to rodičema. Kdo dá? Tak určitě holky, ne? Jo. Trošku zestárli a... Trenér Kotrba vás měl jednu chvíli hodně rád. No je, to ty nejvíš. Ne, Marku, já jsem, když jste hráli na Žižkově o víkendu, tak já jsem ve čtvrtek do jednoho rádia vyskl takový tip pro sáskaře, jako taková bábu, že se dá sadit handicapu. To znamená, že vyjedete o dva góly. Vy jste mě špatně pochopili, prosím vás. To, když se to sází v handicapu, to není tak, jako, že si necháte dát gól v první minutě a pak to honíte celý zápas. To si musíme vysvětlit, jako. Tohle se takhle jsem to nemyslel, jinak. To mělo být o dva. No já to chápu, no ale to je sport, tomu člověk neporučí. To je pravda, stává se to i ostatní mančatu, že někdy taky dostanou gola, ale vy jste to zvládli. Takže spokojenost? Tak určitě, začali jsme sezonu, dva zápasy, 6 bodů, měli jsme těžký soupeře, protože vlastně jak Baník, tak i Žižkov hrál po záchranu. A Žižkov to na nás trošku zkusil ještě od lesa, že neměli puštěný vyřejvaný hřiště moc, takže to bylo hodně promrzlý a díky bohu jim to nevyšlo. Ještě mi řekněte, jak vy, fotbalista, který, alespoň já si myslím, ke své hře potřebuje sluníčko, potřebuje takovou tu pohodičku, klídek, hodně zelený trávník. Jak si s tímhle tě dokážete vyrovnat? Tak, jak jsem říkal, dneska jsou už ty hřiště jsou vyřejvaný. A jako sluníčko je sice hezký, ale na fotbal to moc není, že jo. Mně se rád nelíbí, když je nějakých, já nevím, 14-15 stupňů a třeba prší nebo sprchne, aby se ten balon krásně klouzal. To je pro nás ideální. Takže se vám blíží naprosto ideální sportovní období. Prostě anglický počasí, jo. Výborně. Mimochodem, proč jste nikdy nehrál v Anglii? Boleslav je to lepší. Každopádně. Teď jsem to potřeboval slyšet. Marku, blahopřeju a se daří. Děkuji.